Ahoj všem knihomolům, vítám vás u videa nejlepší knihy za rok 2016. Tato série nejlepších knih za daný rok beru jako prestižní, elitní záležitost, protože toto zhrnutí toho nejlepšího točím vždy jen jednou za rok a je to pro mě video, nechci říkat úplně to vrcholné, ale video, na které se vždy velmi těším a které je pro mě více než příjemným ohlédnutím za tím daným uplynulým rokem. Toto video z této série natáčím už po několikáté, takže je to pro mě i taková krásná vzpomínka na všechny ty předešlé roky a celkově na natáčení knižních videí. Doufám, že v tomto videu najdete nějaké knižní tipy nebo knížky, které vás zaujmou, nebo které jste už třeba četli a doufám, že si ho užijete spolu se mnou. Já jsem tady zapalila Yankee svíčku, poprvé životě jsem si udělala drdol a dneska jsem si zkrátka vytvořila takové krásné odpoledne a doufám, že to natáčení, spíš to video konečné, se vám bude líbit a jak už jsem říkala, že třeba najdete nějakou knižní inspiraci. Já jako každý rok v podstatě můžu říct to samé. Pod rukama mi prošlo hodně knížek a já myslím, že každá knížka na nás může nějakým pozitivním způsobem zapůsobit. Já na čtení miluju to, že nám kromě toho, že můžeme prožít mnoho životů, nejen ten jeden náš skutečný, který žije každý z nás, ale čtenář opravdu může prožít daleko více životů, tak nám čtení dává i nějaké určité zkušenosti a hlavně v nás vyvolává emoce. Jak už ty radostné, tak smutné, tak třeba občas jsme napnutí až k prasknutí a to na čtení miluju. A všechny ty knížky, které vám dneska ukážu, ve mně nějaké emoce vyvolaly. Jaké k tomu se dostanu? Přičemž, jak tohle video bude uspořádané? Já jsem si uvědomila, a není to jenom s knížkama, je to i s filmama, že já čtu a sleduju takové dva protipóly. Na jednu stranu mám strašně moc ráda thrillery, dobrodružné romány, vyvražďovačky, které uvidíte v druhé části videa. A zároveň takový ten protipol, miluju romantické knížky, ne teda Červenou knihovnu, to si myslím, že nečtu Červenou knihovnu, ale mám ráda romantiku, lásku, mám ráda rodinné ságy a historické romány, které jsou třeba taky dobrodružné. Takže možná na jednu stranu takové dva protipóly, ale věřím, že nejsem jediná. Věřím, že nejsem jediná a aspoň takhle je to trošičku jako pestřejší. Já teda moc nečtu fantazii, což nejspíš už víte, takže to tady dneska moc najdete. Je to zaměřeno hlavně na tu romantiku, historii a ty trailery, dobrodružné horory a tak dále. Mám tady jednu skvělou duchařinu. Takže nějak tak. Já myslím, že se do toho můžeme pustit. První část videa bude spíš asi pro ženy, pro romantické duše, no a v druhé části videa trošku jako přitvrdíme a myslím si, že tady mám knížky, které s klidným svědomím bych doporučila i klukům. Takže se usaďte a jdeme na to. Jo, a ještě jsem zapomněla říct, že v každé té kategorii, v té první, řekněme takové rozněžněné, zamilované a potom v té druhé, napínavé, vždy vám ukážu ty nejlepší knihy, fakt jsem vybírala to, co se mi hodně líbilo, ale na konci každé té kategorie budou úplně ty nejlepší, za které bych dala ruku do ohně klidně. Takže všechny ty knížky jsou nejlepší, ale vždy na konci uvidíte úplné ty perly, ty drahokamy a diamanty, které jsem četla a které opravdu doporučuji na 1028,5%. Tak, ale my si dáme takový úvod ještě trošku jiný, protože tady mám dvě zvířecí knížky, které jsem četla. A jak víte, já mám moc ráda zvířecí tematiku v knihách, hlavně tu psí. Teď za rok 2017 určitě v tom zhrnovacím videu budu ukazovat knížku Psí poslání, která asi nechci předbíhat, ale je dost možné, že bude úplně označená jako ta nejlepší. Ale minulý rok se mi do rukou dostaly dvě krásné knížky se zvířecí tematikou. Takže pro všechny milovníky zvířat bych chtěla takhle vyzdvihnout hned na začátek tady tyhle dvě knížky. Obě dvě jsou od českých autorů, což je náhoda a moc hezky to vyšlo. První knížka je Můj psí život, kterou jsem četla hned na začátku roku. V Česku ji teda vydalo nakladatelství Kosmopolis. Tahle knížka je krásná. A co se mi na ní líbí, je ta její jako ten její pozitivní myšlení,
ten optimismus, co z ní vyzařuje, protože řekněme si upřímně, u těch zvířecích knížek je občas problém, nebo ne problém, ale zkrátka bývají tam smutné momenty, momenty, kdy pláčeme, momenty, které nás prostě dostanou a u kterých jsme dojatí, ale to není příklad téhle knížky. Pokud chcete nějakou psí knížku, která je veselá a není v ní nic smutného, tak Můj psí život rozhodně doporučuju a myslím si, že se najde hodně lidí, kteří třeba psí knížky mají rádi, ale snaží se vyhýbat těm smutným scénám. Tak tady můžu říct za sebe, že tady fakt jako nic smutného nenajdete. Je to veselé, najde se v tom každý pejskař a pro mě to bylo neskutečně pozitivní čtení, u kterého jsem si odpočinula, u kterého jsem se zasmála a které se mi moc líbilo. A knížka se čte rychle, protože je v ní mnoho obrázků. A to je další věc, kterou bych ráda vypíchla. To grafické zpracování knížky se mi moc líbilo a celkově dotvářelo skvělou atmosféru. Takže pokud se chcete zasmát a chcete si přečíst něco veselého, tak Můj psí život rozhodně doporučuji. Druhá, ta zvířecí knížka už není tolik veselá. Byly tady asi dvě scény, u kterých jsem se přímo rozplakala. Ale o to víc je taková pravdivá a čtenáře se vážně dotkne. Jmenuje se Dotyky života, no a ten název, jak už jsem říkala, knížka se vás dotkne, takže ten název je dost přesný. V téhle knížce můžete najít několik zvířecích příběhů. Nejsou to jenom psí příběhy, i když bych řekla, že tam ti pejsci hrají vážně velkou roli. Najdete tady i třeba příběhy o koních nebo o ostatních zvířátkách. A jsou to krátké povídky, krátké příběhy, které jsou proloženy tak zvanými většinou jednostránkovými kapitolami názvem Doteky, kde právě vždycky je nějaký text, který mě se v 99%, klidně ve 100% něčím dotkl. Já mám tu čest, že autorku Baronku Dvoreckou znám, bohužel teda ne osobně, ale zkamarádili jsme se přes Facebook a její láska ke zvířatům je pro mě velkou inspirací a to, jak píše, je inspirací i co se týká po té umělecké stránce. Celkově je to neskutečně inspirativní člověk a hlavně hodný člověk. Svůj život zasvětila zvířatům a já vždycky mám hroznou radost, když na Facebook přidá nějaké fotky nebo když si napíšeme, protože je to neskutečně milý člověk. Tahle knížka se mě taky dotkla o to víc, že jeden příběh se věnuje pejskovi jménem Dusty, který taky měl velmi složitý životní příběh a osud a nakonec teda skončil u Barunky, která ho zachránila. A Dusty v druhé polovině roku onemocněl a já mu strašně držela pěstí, sledovala jsem ten jeho boj, protože to bylo neskutečné, jak on i Barunka bojovali, jak jezdili na chemoterapie a jak se snažili tu zákeřnou nemoc porazit. A téměř úplně na konci roku Dusty umřel a já, když jsem to viděla na tom Facebooku, tak jsem nemohla vůbec věřit a byla jsem z toho smutná a stále jsem z toho smutná. Fakt jako část mě, která mu tolik fandila, tak se s tím stále ještě nesmířila a pro Barunku to musí být strašně moc těžké. Takže tuhle knihu bych chtěla hrozně moc doporučit, protože Barunka je úžasný člověk, protože ta knížka je krásná a chtěla bych ji doporučit i kvůli Dustymu, protože bych chtěla, aby jeho příběh znalo více lidí. A posílám mu pozdravy tam nahoru a jsem ráda, že už ho teď nic nebolí a že už na svoji paničku dává prostě pozor z nebíčka, kde na ní jistě čeká, až se zase jednou uvidí. A kromě Dustyho mě tady při prvním čtení, vrátila jsem tu knihu v podstatě četla několikrát, vracela jsem se k těm svým oblíbeným kapitolám, tak mě tady hrozně moc dostal příběh Pašáka. Příběh Pašáka jsem četla asi 6x, není moc dlouhý, četla jsem ho 6x a pokaždé jsem plakala, protože příběh Pašáka podle mě skvěle vystihuje to, jak jsou na nás psi a zvířata celkově odkázaní, jak když si člověk prostě umyslí, že se něco stane, tak se to stane a to zvíře nám prostě chce dávat jenom lásku a nemůže ovlivnit to, jak my se k němu chováme a co my k němu cítíme. Příběh Pašáka je podle mě skvělým zobrazením dnešní společnosti, protože bohužel mám pocit, že takových pašáků bylo a je a bohužel i bude hodně.
knihovně a jeho příběh mě velmi zasáhl, takže pokud se do knížky pustíte, tak až se dostanete k Pašákovi, tak se na mě vzpomeňte. Je to můj velmi, velmi oblíbený hrdina a jeho příběh mě velmi zasáhl. Takže Doteky života se vás vážně dotknou a mě udělali úplnou díru do srdce a na tuhle knížku vzpomínám s úsměvem na tváři, ale i tak trošku se slzama v očích a s velkým respektem a k tomu není co dodat, tahle knížka prostě skvěle všechno vystihuje. Takže pro milovníky zvířat najdete se v tom, myslím si určitě. Takže to byl takový začátek zvířecí, možná trošku jako jsme se naladili do takové smutnější nálady, ve kterém můžeme vlastně i pokračovat, protože tady mám první knihu z té romantické sekce a to je sice Nezapomenutelná cesta od Nicholase Sparkse. Nicholase Sparkse mám moc ráda, to už určitě víte, a Nezapomenutelná cesta je knížka, která taky ke mně měla takovou trošku komplikovanější cestu, protože já jsem velmi dlouho čekala, než knížka vyjde v Česku. Napřed jsem viděla film, ten jsem viděla několikrát, naposledy ke konci minulého roku. Film, který se jmenuje Dlouhá cesta, hraje tam Demi Moore a podle mě je to základ romantických filmů. Ten film je nádherný. Svým způsobem se mi možná líbil trošku víc než knížka, což je asi ostuda, že tak jako říkám, ale asi trošku jo. A knížka ovšem se mi líbila taky velmi hodně a myslím, že ten příběh asi všichni znáte minimálně z filmu, ale jen tak ve zkratce. Je to romantický příběh, plný lásky, krásné lásky, upřímné lásky, čisté lásky, ale příběh velmi smutný, který na konci především asi všechny dojme a rozpláče, zvlášť teda pokud jste takový cíťové, jako jsem já. Příběh nemůžu říct přímo bad boye, i když možná trošku jo. Příběh kluka, který má za sebou mnoho průšvihů, který se zamiluje zcela nečekaně a neplánovaně do dívky, která pochází z úplně jiného světa, než je on, protože je to dcera kněze, velmi věřící a taková prostě slušná. Takže jsou trošku jako oheň a voda. Ale to lásce nezabrání. Nicméně Jamie, hlavní hrdinka, je nemocná. A i když mezi nima vzkvete opravdu nádherný vztah, takový čistý vztah, tak prostě někdy osud to chce jinak. A tahle knížka je plná, i bych řekla, myšlenek a celkově vyvolává zamyšlení. Je tady hodně narážek na víru a na církev, nebo možná spíš na tu víru, protože Nicholas Sparks, on je věřící a mně se tady ty myšlenky spojené s vírou hodně líbily. Ačkoliv teda já nechodím do kostela, ale věřím, tak jako po svém způsobu, ale modlím se před spaním a věřím v něco, v nějakou vyšší moc, nemůžu říct, že je to přímo Bůh, ale věřím, že nejsme jen lidé, že je i něco vyššího. A právě třeba i věřím v posmrtný život a tady tyhle věci. Svým způsobem možná i v reinkarnaci, ale o tom když tak až někdy jindy. Takže mi se tahle knížka líbila i svými myšlenkami a pohledem na svět. A Jamie je zkrátka, nebo oba dva jsou skvělí hrdinové. Každého jsem si zamilovala jinak a po dočtení taky. Jsem na to ještě hodně dlouho myslela. Pokud třeba se nechcete přímo pustit do knížky, tak rozhodně doporučuji film Dlouhá cesta, o kterém taky časem tady na svém kanále budu mluvit a budu ho doporučovat v nějakých těch romantických filmech, ale můžu ho doporučit už jako teď, protože si myslím, že stojí za to. Jak knížka, tak film, ale říkám, ten film v tomto případě u mě trošku více vede, nicméně knížka je rozhodně kouskem, který zvlášť pokud jste romantické duše, by vám neměl uniknout. Porodní bába z Benátek je už trošku zase něco jiného. Označila bych to nejspíš jako dobrodružný historický román, který se odehrává v 16. století, kdy jedna porodní bába, která nepoužívala úplně povolené postupy při porodech, prožívá své dobrodružství, svůj boj o lásku, kdy se snaží zachránit svého manžela, který skončil v getu. Je to skvělý náhled do života Židů v této době.
Mně se to moc líbilo, bylo to dobrodružné, bylo to zamilované a knížka je to tenučka. Je to knížka odpočinková, ale podle mě, pokud máte rádi historické romány dobrodružné, kde je od každého tak trošku něco, tak Porodní bába z Benátek se mi moc líbila, užila jsem se jí a už se těším, až se pustím do druhého dílu, který se bude odehrávat zase úplně na jiném prostředí a těším se. Opět hlavní hrdinové sympatiáci. Dál tady mám knížku velmi, velmi zajímavou, kterou nevím možná úplně všem, zda bych ji doporučila. Doporučila bych ji spíše náročnějším čtenářům. Jedná se o knížku a kniha posledního soudu. No a je to vážně kniha s velkým K. Je těžká, je obrovská, je baculatá a je plná napínavého děje, ale zároveň je to napsané takovým stylem, nechci říkat těžším stylem, ale možná trochu. A myslím si, že by mohla třeba Porodní bába z Benátek oproti téhle, je to možná trošku brak, tohle je asi kvalitnější, asi určitě. A pokud by se na mě koukal nějaký náročnější čtenář, tak tohle ne a tohle jo. Ale místama to možná bylo až trošku moc popisné, trošku jako moc, nechci říkat náročné, ale na čtení se musíte soustředit. Nebo aspoň já jsem se musela soustředit, trošičku se v tom zorientovat, ale ten námět téhle knížky je úžasný. Já miluju cestování časem, asi 100krát jsem viděla film Proud času, což je film, který absolutně miluju, třeba se k němu taky někdy dostanu, ale kdybyste chtěli rychlý tip, tak film Proud času je naprosto super. Kniha posledního soudu také pracuje s tématikou cestování časem, ale trošku jinak. Velmi originální cestou, se kterou jsem se já osobně ještě nesetkala ani v žádném filmu, ani v žádné knize. A to sice, že se ocitáme v budoucnosti, kde vypukla nějaká nemoc a hlavní hrdinka je studentkou historie a u nich to studium probíhá tak, že se vždycky, když se o něčem učí, tak zároveň tu dobu můžou navštívit díky nějakému tomu přístroji, který je odnese do minulosti. A ona se ocitá, dojde k chybě a ocitá se jinde než měla. Ona se ocitá přímo uprostřed morových rán, kdy prostě padly morové rany, udeřil mor. Velká epidemie moru, která usmrtila prostě statisíce lidí a ona nešťastnou náhodou, chybou se prostě do téhle doby dostane. Tahle knížka byla napínavá, byla svišná, ale trošku byla náročnější, jak už jsem říkala. Možná si myslím, že mohla být napínavá ještě o trošku víc, ale líbilo se mi to. A pokud máte rádi cestování časem a prostě fascinuje vás morová epidemie, stejně jako fascinuje mě, tak si tuhle knížku užijete. A užijete si ji hlavně v té druhé části ke konci, kdy prostě ten mor kosí a kosí a kosí. Ta poslední část knížky se mi líbila vážně nejvíc, protože se ten mor projevil. Ta nemoc, já jsem se celou dobu, i když je to zrůdné, tak já jsem se celou dobu těšila, až to prostě začne. A ke konci knížky, možná bohužel, že až ke konci, ale začalo to, dočkala jsem se a bylo to napínavé. Takže kniha posledního soudu, zvlášť pro trošku náročnější čtenáře, si myslím, že je to skvělá volba. Já jsem si to užila a nechtěla bych v té době žít, no nechtěla. Proud času je možná tak jako pro všechny, tohle ocení i podle mě náročnější čtenář. Nebo aspoň tak to vidí můj skromný pohled. Další kniha, kterou tu mám, je první ze dvou, kterou tady uvidíte, kterou napsali mi booktuberští kolegové a jsem hrdá na to, že vlastně můžu být v komunitě, která natáčí o knihách a mezi námi se vyskytují skvělí spisovatele. A svým způsobem natáčet YouTube, knižní YouTube a u toho napsat knihu, je jako, že mám pocit, že to je takové hezké vyvrcholení toho natáčení knižních videí, kdy si vlastně tu knížku můžete sami zpropagovat teoreticky a hlavně jsem fakt na oba dva tyhle autory strašně hrdá a jsem vděčná za to, že je znám i jako lidi a že můžu sledovat je jako čtenáře na YouTube a rozhodně bych obě dvě knížky chtěla moc doporučit. O to víc, že opravdu vlastně vydali jedni z nás a jsem moc jako hrdá. Tak, první knížka, která je teda historická, dobrodružná romantika. Je to Guta z bubnu a napsala ji Sabinka. Odkaz jak na Sabinku, tak na Ondru budete mít v popisku tohoto videa. Sabinka natáčí skvělá videa,
žánrově, co se týká výběru knih, myslím si, že se hodně zhodneme. A Guta z bubnu je výborný, dobrodružný příběh. Místy celkem erotický, místy velmi napínavý a já jsem si ho užila od začátku do konce a fakt mě hodně bavil. Pokud máte rádi historické dobrodružné romány, tak tohle by vám nemělo uniknout. Tahle knížka ve mně vyvolala mnoho emocí a hlavně byla velmi překvapivá. A já mám překvapení u knížek hodně ráda a tady jsem to nečekala. A hlavně jsem nečekala ten konec. Možná bych řekla, že i když je to romantické, tak to rozhodně není klasická červená knihovna s happy endem. Spíš naopak, tahle knížka nabízí opravdu jízdu a na konci jsem byla strašně moc překvapená, nepopsatelně moc překvapená. A Sabinko, teda ty jsi drsňák, to takhle můžu povědět. Tak a ještě tady mám knížku Údolí úžasu, což je obrovská kniha. Obrovská kniha, kterou jsem četla poměrně dlouho, četla jsem ji na začátku roku 2016 a která opět si myslím, že uspokojí i náročnějšího čtenáře. Je tady hodně popisů, je tady popis tehdejší doby, popis prostředí, kde se nacházíme. Mně se líbila. Možná místy na mě byla taková až moc vážná, ale líbila se mi. Ale opět bych ji doporučila klidně i starším čtenářům, starším ženám a náročnějším čtenářům, jo? Tak, my se ocitáme na přelomu 19. a 20. století. Sledujeme příběh několika generací, ale hlavně teda dívky, která to v životě neměla vůbec jednoduché. V podstatě její matka ji zaprodala do nevěstince. A prostředí prostitutek, alias teda v této knížce kurtizán, je tady po celou dobu a mě prostě tohle baví. Mě to baví, jak se říká, je to prostě nejstarší řemeslo, řemeslo, které se asi osvědčilo a které asi nese. Ne, zkrátka tohle řemeslo tak nějak patří k dějinám a je to možná téma, o kterém se tolik nemluví, ale prostě bylo je a bude, řekněme si to upřímně. A mě tohle strašně bavilo. Poznáme tady, jak ty lepší kurtizány, Toničku, tak i takovou tu spodinu. Opravdu procestujeme tady mnoho míst a potkáme mnoho mužů. Knížka je místy a i taková jako lehce erotická a mi se to líbilo. Je tady láska, je tady dobrodružství, jsou tady rodinné tragédie, různé prostě peripetie osudu a bavilo mě to. Jak říkám, místy vážnější, možná místy bych to třeba trošku i zkrátila, ale líbilo se mi to, užila jsem si to a pokud máte rádi rodinné ságy, chcete možná vyzkoušet trošku jiné prostředí, takové trošku exotické, o kterém třeba tak běžně tolik nečteme, tak si myslím, že Údolí úžasu je hodně zajímavá volba, která by vás možná mohla bavit. Tak. A teď bych se teda dostala úplně k tomu vrcholu, co se týká tohoto žánru, této první části, tohoto prvního okýnka, které tu mám. A mám tady celkem tři knížky, které bych vypíchla úplně nejvíc a které bych chtěla fakt doporučit natolik, že vás prostě prosím, abyste si to přečetli, pokud vás to zaujme. První z nich je knížka od Barbary Woodové, Hippokratova přísaha. Tahle knížka je společenským románem, ve kterém prožijeme asi 20-25 let, což já mám moc ráda, jak už jste poznali, mám ráda rodinné ságy, což bude hned ta knížka následující a mám ráda knížky, kde prožíváme osudy s našimi hrdiny po mnoho let. Hippokratova přísaha začíná v roce 1968, to vím, protože to je datum narození mé mamky. A kdy se na univerzitě, na lékařské fakultě poznávají tři dívky, které se skamarádí a jejich životy potom sledujeme. Sledujeme samozřejmě ze začátku jejich studium na medicíně, které všechny tři chtěly. Ono na tu školu, kam oni chodí, bylo i velmi těžké se dostat. Tam se v podstatě dostalo jen pár vyvolených lidí, kteří většinou pocházeli z vyšších rodinných kruhů. Byla to prestižní škola, ale velmi náročná škola. Takže tady
poznáváme prostě tu náročnost, obtížnost medicíny, jak je těžké to vystudovat, co všechno prostě zažívali u toho studia. A to mě hrozně bavilo. Já mám strašně ráda knížky s medicínskou tématikou z lékařského prostředí a to prostě, jak tu medicínu studovali, to mě úplně fascinovalo. Potom teda, až ji vystudovali, tak sledujeme dalších jejich osudy. Každá se profilovala trošku jinak, jedna prostě se stala gynekoložkou, svůj život zasvětila dětem, druhá se stala, spíš ona měla znetvořenou tvář a svůj profesi zasvětila plastické chirurgii a ta třetí odjela úplně do Afriky a pomáhá tam, což ona chtěla od začátku svého studia, Sondra. Její život mě asi bavil úplně nejvíc, i když v podstatě byl asi i nejvíce smutný. Takže tahle knížka, pokud se o tohle zajímáte, pokud by vás to bavilo, tak si myslím, že uspokojí úplně každého. Je skvělá, je úžasná, je čtivá, je překvapivá. A jak už jsem říkala, některé ty životní peripetie mě hodně zasáhly, zvlášť u té Sondry. Je to dobrodružné, je to strhující a já rozhodně Hippokratovu přísahu doporučuji všema 10. No a teď se dostáváme k té rodinné ságě. Rodinné ságy zbožňuju a tohle je jedna úplně z těch nejlepších, co jsem kdy četla. Je to Poselství růží a na to navazující, anebo spíš předcházející Sen o Somersetu. Poselství růží ta autorka napsala jako první a to jsem i první četla. Je to rodinná sága z počátku 20. století, která se odehrává v průběhu mnoha let. Sledujeme osudy, dalo by se říct, tří rodin, přičemž všechny ty rodiny patřily mezi smetánku, byly bohaté, většinou majitelé nějakých plantáží nebo dřevařských podniků. Sledujeme tady opět životní peripetie, velmi zamotané, ale souvisí a mě to prostě bavilo, mě to dostávalo, já se tady zamilovala některé ty hrdiny a tuhle knížku bych chtěla strašně moc doporučit všem milovníkům rodinných ság a historických románů, protože podle mě to stojí za to. A pokud si to nepřečtete, tak budete ochuzení o opravdu velmi dojemný a silný příběh, který se táhne napříč prostě první světovou válkou, druhou světovou válkou a dál a dál. Je to skvělé, je to silné, a pro mě asi možná i úplně nejlepší kniha roku 2016. Takže Poselství růží rozhodně za mě velké doporučení. No a potom jsem se pustila i do knížky Sen o Somersetu, kterou sice autorka napsala až po Poselství růží, ale co se týká chronologického dění, tak Sen o Somersetu Poselství růží předbíhá, odehrává se předtím, ukazuje nám, hodně i vysvětluje ten vývoj těch tří rodin. V této knížce se hodně řeší černošská tématika, což bylo super, moc mě to bavilo. Vrací se to do dob, kdy černoši byli jen služební a byl to jen majetek, v podstatě věci. A opravdu bavilo mě to. Tato knížka možná sleduje i trošku více těch rodinných příslušníků, celkově těch životních osudů, než Poselství růží. To Poselství růží se hlavně zaměřuje na jednu tu osudovou lásku. Tady možná prožijeme víc těch příběhů a hodně z nich mě zasáhlo, zvlášť teda ten jeden s koněm a výborné. Kdybych si měla vybrat, jaká z těchto dvou knížek je lepší, tak to asi nedokážu zvolit, protože se mi obě dvě líbily strašně moc. Akorát možná, pokud jste ještě nečetli, tak bych první četla Sen o Somersetu, protože, jak už jsem říkala, ono z časového hlediska jako první se odehrává a potom bych navázala knížkou Poselství růží. Moje babička to četla právě, že nepřečetla Sen o Somersetu a potom Poselství růží. My s mamkou jsme to četli tak, jak to autorka napsala, to znamená první Poselství růží, druhý Sen o Somersetu. Je to v podstatě jedno, ale asi bych napřed četla Sen o Somersetu a měla to prostě hezky chronologicky. Takže tyhle dvě knížky za mě velké doporučení, já se k ním rozhodně budu vracet a vrátím se k ním, to vím stoprocentně. A za mě teda asi tohle jsou dvě nejlepší knihy, spíš jedna nejlepší série toho roku 2016. Prožívala jsem to velice emotivně, velice silně a podle mě tohle jsou jako knihy, které fakt stojí za to a byla by chyba a hlavně škoda si je nepřečíst. Tak, teďka jste připraveni, dostáváme se do takové té temnější části. Tak a já začnu hned jako první knížkou Černá řeka.
A Černá řeka. Myslela jsem si trošku špatně, že to bude vyvražďovačka, ona to vyvražďovačka není, ale je to dobrodružný thriller, něco na styl Jamesa Rollinse, takže pokud máte rádi Jamesa Rollinse, tak Černou řeku si myslím, můžu s klidným svědomím doporučit taktéž. Je to příběh z dešného pralesa, no, příběh z dešného pralesa, to zní asi špatně, ale fakt jako nacházíme ho s hrdinami, oni pátrají, zároveň jim po krku jdou prostě padouši, procestujete velmi exotická místa, místa velmi nebezpečná sama o sobě. Byly by tam nebezpečí, i když by po nich nikdo nešel, a když po nich ještě jdou, tak je to dvojité nebezpečí. Je to akční, je to dobrodružné, mě to bavilo, a i když to není vyvražďovačka, jak jsem si myslela, tak mě tahle knížka nesklamala a líbila se mi. Takže zvlášť pokud máte rádi dobrodružné romány, třeba jak už jsem jmenovala toho Jamesa Rollinse, tak tohle je knížka, která by vám taky neměla uniknout a já jsem si ji moc užila. A ještě vám takhle ukážu trošku zblízka obálku. Hezký, chytrý román, napínavý. Potom tady mám tři knížky od autorky Jennifer Hill. Já jsem od Jennifer minulý rok přečetla všechny tři knížky, které v Česku vyšly. Dala jsem si takový maraton a jsem za to hrozně moc ráda, protože jsem si ji jako autorku velmi oblíbila. Dle mého názoru píše napínavé, mrazivé thrillery, možná až s nádechem občas hororu. A přečetla jsem teda od ní Řezníka, Pronásledovanou a Wonderland. A kdybych je měla zařadit, nebo spíš seřadit od nejlepšího po nejslabší, tak Wonderland byl asi nejslabší, ale i přesto dobrý. Byla to taková odpočinková detektivka, thriller z prostředí zábavního parku, kde prostě někdo vraždil. Překvapivé, napínavé, doporučuju. A na druhé místo bych dala Pronásledovanou, což je zase skvělá knížka o stalkingu, kdy hlavní hrdinka, vysokoškolská profesorka, udělá tu chybu, že si začne se svým mladším studentem, který si na ní teda potom následně napíchne, nebere to jenom jako takovou milostnou aférku, bere to jako životní lásku. Líbilo se mi to. Bylo to napínavé a bylo to neskutečně mrazivé. Ten stalking mě vždycky dostane a nějak jako zasáhne, protože se to může stát každému z nás a je to velmi nepříjemné a hlavně velmi nebezpečné. Takže pokud máte rádi knížky s touhle tématikou stalkingu, tak si myslím, že Pronásledovaná je velmi dobrá a je to jedna z nejlepších knížek, kterou jsem takhle na toto téma četla. A úplně na první místo bych zařadila Řezníka, což byla jízda. Tohle už možná i tak trošku zavánilo filmy, jako je Vřízkot a tak dále. Našla jsem tady hodně takové té hororové atmosféry. Je to příběh o sériovém vrahovi žen, který už by měl být dávno mrtvý, ale opět se začnou vraždy objevovat. Líbilo se mi hrozně moc to, že tahle knížka je na konci neskutečně překvapivá. Já, jak už ty filmy mám nakoukané a knihy celkem taky čtu, tak už si to mnohdy dokážu jako tipnout. Ale tady teda vůbec bylo to překvapivé a to se mi na tom hrozně líbilo, že jsem fakt jako byla překvapená, bylo to napínavé a na konci jsem sama prostě nevěděla, jak to bude pokračovat, takže mi to bavilo o to víc. A tohle mám na knížkách ráda, takže Řezník a celkově Jennifer rozhodně za mě velké doporučení a je to taky autorka, kterou jsem objevila v roce 2016 a beru to jako velmi pozitivní objev. Takže pokud byste se chtěli bát, tak už víte, co číst. Tak dámy a pánové, doufám, že jste připraveni, protože se právě dostáváme úplně k těm perlám, k tomu zlatému hřebu té druhé části těch napínavých románů. Jak jsem říkala, všechny tyhle knížky jsou ty nejlepší, ale tyhle jsou jakože fakt ty korunovaně nejlepší. Tak a já hned začnu knihou od mého, jak jsem říkala, kolegy Ondry, který taky natáčí knižní videa. Odkaz na jeho skvělý kanál budete mít v popisku tohoto videa, stejně jako na Sabinku. A já tady teda mám tu čest ukázat jeho knížku Urban Games, kterou mám dokonce i podepsanou. Toto je ryzí nefalšovaná, skutečně 100% vyvražďovačka. A vy víte, jak já vyvražďovačky mám ráda. Mám hrozně ráda survival. Spíš survivaly celkově ve filmech, všude. Nevím proč, prostě mě to baví. Vždycky
Jako, když je pravda, že svým způsobem ty survivaly jsou si v některých rysech velmi podobné, tak mě to stejně vždycky milé překvapí a jsem napnutá. Tak, ale najít survival, vyvražďovačku, v hororovém žánru, co se týká filmu, je daleko snazší, než najít knížky. To už jsem říkala několikrát a stále, bohužel, to platí. Ale o to víc si potom těch pokladů, co najdu, vážím. A Urban Games je kniha, která je fakt jednou z nejlepších vyvražďovaček, které jsem kdy četla. Je to taková mixka 15 minus od Tomáše Zářeckého, což je opravdu jako VIP titul u mě v knihovně a taky jsem v tom trošku viděla Hunger Games. Zkrátka je to soutěž, kde se ti soutěžící přihlásili za vidinou zisku. Zkrátka jde o peníze, takže to trošku mělo společnost s tím Hunger Games, když tam to bylo trošku jinak, tak především z 15 minus. A oni taky postupně umírají, staví se proti sobě a je to klasická ryzí, nefalšovaná vyvražďovačka. Pokud jste fandové tohoto žánru a fakt byste chtěli napínavou knížku, krvavou knížku plnou úmrtí. Jo, a taky jsem zapomněla říct, že v tom strašně vidím so. Zvlášť těma způsobama úmrtí, jo. Takže tohle je taková mixka Hunger Games, 15 minus a filmu so. Filmů so, tak. Takže Urban Games za mě veliké prostě plus, jupí, křičím jupí a kupte si to, přečtěte si to. Tahle knížka je skvělá a rozhodně podle mě, i kdyby ji sfilmovali, tak ten film bude skvělý. Urban Games, to je prostě pro všechny fajnšmekry, jo. Pokud máte rádi horory, vyvražďovačky a tak dále, tak tohle prostě musíte mít, tohle je základ. Tohle už je základ. Opravdu z toho se už stala klasika. Prostě Urban Games od Ondry, výborná záležitost. Dá tady mám knížku, která taky zavání hororem. A to sice knížka Pamatuji si vás všechny, která už možná obálkou na vás přinese nějakou jako mrazivou atmosféru. Ona se odehrává na Islandu, kde teda je vesnice duchů, kde opravdu ti duchové jsou. Není to jen tak, že jako no tahle knížka je mysteriózní, ale ona opravdu je mysteriózní a opravdu tam ti duchové jsou. A to se mi strašně líbilo, protože jsem si užila takovou tu stísněnou atmosféru, ty duchy a všechno to do sebe prostě skvěle zaklaplo. Tahle knížka má tak neskutečnou atmosféru, že slovy se to popsat nejde, to prostě musíte zažít. To musíte přečíst a musíte to prostě zažít. Pamatuji si vás všechny je knížka, která opět by neměla uniknout lidem, kteří prostě mají rádi mysteriózní příběhy, mají rádi paranormální prostě záležitosti, duchy. Je to chytré, je to napínavé, je to překvapivé a skvěle vymyšlené. A samotný ten závěr je prostě mrazivý a mě to úplně dostalo a ten konec se mi strašně líbil. Ten konec jsem se četla několikrát a jsem ráda, že to tak skončilo. Té knížce se to opět jí to posunulo dál, víš, prostě super. Takže Pamatuji si vás všechny, skvělá záležitost, mrazivá záležitost a asi úplně nejlepší číst někde v chatě, když jste tam sami, což se asi nestane, ale tak přečtěte si ji třeba večer, zhasněte potom a přemýšlejte nad tím, že tady možná nejsme sami. Skvělé. A o to víc skvělé a mrazivé ještě to, jsem zapomněla říct, že autorka se inspirovala skutečnými událostmi, které se na Islandu dělí a dějí. Takže to knížku opět ještě jí to dodává grády a je to děsivé. Skvělé. Jo. A duchové jsou další věc, která je, před kterou mám respekt a která mě dokáže jako vystrašit. No, další knížka je od mého milovaného Wolfa Dorna. Jedná se o knížku Spouštěč. Já mám Wolfa Dorna strašně ráda. Je to stejně jako Sebastian Ficek, podle mě trošku opomíjený autor. Nevím, jestli to kvůli tomu, že třeba my jako Češi nečteme tolik německých autorů, že třeba dáváme přednost těm za velkou louží. Nevím, jestli je to tím, ale je to škoda, protože jak Wolf Dorn, tak Sebastian Ficek jsou podle mě mistři, co se týká thrillerů. A ty jejich knížky jako velmi ráda doporučuju, protože to není tak jako proflákla jako třeba Zmizela. Což jako nechci odsuzovat Zmizelou nebo Dívku ve vlaku, ale to jsou spíš takové psychologické romány, to podle mě nejsou thrillery. Toto je thriller, tohle je fakt ryzí thriller, u kterého se bojíte, který je děsivý, strašidelný a překvapivý. Tohle jsou znaky, které já u thrilleru jako vyhledávám a v podstatě vyžaduju. A Wolf Dorn a Sebastian Ficek to
splní v každé své knize. Spouštěč se odehrává v prostorách psychiatrické léčebny. Hlavní hrdinka je lékařka, psychiatrička, a ona dostane případ ženy, kterou prý někdo pronásleduje. A je to velmi stísněné čtení, stejně jako Pamatuji si vás všechny, ale zase trošičku jinak. Tahle knížka na vás přinese až takovou dusivou a nepříjemnou atmosféru a je to velmi překvapivé, což se mi strašně líbilo. Možná od autora se mi trošku víc líbilo to Temné šílenství, které bylo opět o tématu stalkingu, které bylo ještě asi víc dusivé a prostě strašidelné. Ale Spouštěč je taky výborná volba. Rozhodně s touhle knížkou nešlápnete podle mě vedle. A stojí za to. Jestli Wolfa Dorna neznáte, nebo třeba jste ještě nic nečetli a máte rádi thrillery, tak to rychle napravte, protože Wolf Dorn to je prostě opět základ naší knihovny. A je to skvělý autor, který neskutečně si s tím čtenářem umí hrát. Jo, on opravdu si s váma hraje, on vás posouvá přesně tam, kde on chce, abyste byli. A potom zase jinam a potom jinam a pak skončíte někde úplně jinde na konci. Ale zapadne to do sebe. A to miluju, když to do sebe zapadne a dává to smysl a vy jste zmatení, ale vlastně úplně ohromeni z toho, jak to skvěle vymyslel. Takže Spouštěč, výborná volba. No a teď už tady máme jenom dvě knížky. A první z nich je Krvavá Mary. Obrovské, obrovské překvapení, skvělá knížka od autora Alexandra Steinforta, kterého mám o tu čest znát osobně. Je to skvělý autor, skvělý člověk a Krvavá Mary, to teda musím říct, že je to jedna z nejlepších hororových knih, kterou jsem jako kdy četla. Je to thriller lomeno horor lomeno vyvražďovačka. Od každého trošku a je to prostě neskutečné. Opět se mi líbilo, že to bylo velmi překvapivé na konci, což jak už víte, mám ráda, zvlášť u tohoto žánru, že to zmate čtenáře a nakonec to dopadne jinak, než jsem očekávala. Krvavá Mary, ačkoliv to možná zní trošku, já nechci říct jako lacině, protože to ne, ale třeba jako, že známe všichni, co je Krvavá Mary, ale tento příběh je úplně něco jiného. A to se mi strašně líbilo. Ano, ta Krvavá Mary tady je, ona tady hraje velmi důležitou roli, ale věřte mi, že to je nakonec něco úplně jiného. Je to skvělá vyvražďovačka, je to napínavý příběh. Velmi tenký, bohužel, abych tu knížku klidně ocenila daleko tlustší. Je to napínavé, je to strašidelné. A za mě velké doporučení pro všechny milovníky thrillerů, hororu, vyvražďovaček, všeho toho. Od každého něco skvěle vymyšlené, skvěle napsané, napínavé, od začátku do konce. Mě to bavilo, mamku to bavilo, babičku to bavilo. Takže trojité doporučení a velký like za tuhle knihu. A opět, tahle kniha není tolik čtená a je to velká škoda. Takže pokud byste to chtěli napravit, tak jen do toho. Hurá! A budu moc ráda, když si tuhle knížku přečtete. No a poslední knížka, kterou tady mám, je knížka, o které jsem už vlastně hodněkrát mluvila, která u nás má doma velmi zvláštní jako status, protože mamka ji četla a nedočetla ji, protože na ní byla tak strašná, tak strašně děsivá a znepokojující, že to prostě nedala. Takže mě od čtení odrazovala, ale já jsem se nenechala a jsem ráda. Je to teda knížka Vteřinu poté. A tohle je postapokalyptická záležitost, je to knížka velmi depresivní a velmi strašidelná. Tahle knížka je asi nejvíce strašidelná ze všech těch, které jsem vám tady dneska ukázala. A to především tím, že tohle kdyby se stalo, tak jsme opravdu v háji. Řekněme, že ten stalking, to jsou takové věci, které jsou hodně o osudu, o náhodě a prostě můžeme jít po ulici a může si nás vyhlídnout nějaký vrah, který nás později zabije. Nezní to moc dobře, je to strašné, ale prostě stane se to jen někomu a je to prostě smůla. No, když to řeknu hodně, hodně hnusně. Ale tohle je věc, která by mohla potkat opravdu kohokoliv z nás, celé lidstvo a mělo by to prostě nedozírné následky, konečné následky, fatální následky. Tahle knížka teda pracuje s myšlenkou, co by se stalo, kdyby najednou došel elektrický proud. Což si možná řeknete,
Tak bych si nezapla televizi, ale bohužel naše společnost je na elektrice závislá. Díky ní děláme v podstatě všechno a nejsme připraveni, alespoň ne teď, na to, kdyby ten proud vypadl. Takže opravdu fatální následky by tady tahle událost přinesla. A my v této knížce sledujeme jednu naprosto vlastně obyčejnou americkou rodinu, velmi sympatickou, která teda žije normálním životem a potom se stane tohle a sledujeme především je, jak přežívají a jak se snaží prostě přežít. A tahle knížka opravdu jako není to nějaké dobrodružné čtení, kde byste si řekli, tak jako jo, je to napínavý. Tohle je knížka, která vás dostane. Je neskutečně depresivní, má jako fakt hodně depresivní podtón a přenese se to na vás, přenese se na vás jako ta tíseň a vlastně ta bezmoc a strach z toho, co by se stalo, kdyby se to opravdu stalo. Protože, jak sám autor píše, tak ono to není jako tak vzdálené, že by se to jako nemohlo odehrát. A naopak, nebylo by zase tak těžké, aby se to stalo. Kdyby někdo chtěl, tak by se asi povedlo. Takže toto je knížka, která mě hodně ovlivnila po té psychické stránce. Po jejím dočtení se už trošku jako dívám jinak na svět. Já teda ještě než jsem četla tuhle knížku, tak jsem viděla dva filmy, které mě taky hodně ovlivnily. Den poté, jmenuje se tak, ono je víc těch dnů poté, ale já myslím ten den poté, kdy vybuchne ta atomovka a co se potom děje, ale ještě více mě ovlivnil film Vlákna, je to starší film a taky pracuje s tématikou tady nějaké té exploze a ta atmosféra v tom filmu Vlákna mi hodně připomínala atmosféru ve Vteřinu poté, protože opravdu to čtení taky jako není sranda, možná je dobré se trošku na to psychicky připravit, protože tady prostě prožijete x úmrtí a x rozhodnutí, kdy prostě musíte nějakého člověka odsoudit jen proto, že už nemáte ani pro sebe na to, abyste se dělili. Je to neskutečně těžké, je to knížka plná životních voleb a rozhodnutí, a knížka, která prostě se nepáře z hrdiny, ani s hlavními hrdiny. Takže není dobré si tady nějak jako oblibovat nebo jim moc jako držet pěsti některým, protože by vás o to mohlo ještě jako víc prostě sejmout tahle kniha. Je to silné čtení, je to emotivní čtení a je to nezapomenutelné čtení a myslím, že když tuhle knížku dočtete, tak si jako trošku začnete víc vážit života, i když prostě jsou každodenní problémy a starosti a povinnosti, tak vlastně ve výsledku za ty povinnosti budete rádi, no, protože ten svět, který jako dneska žijeme, tak vlastně važme si ho, jo, fakt važme si ho, je velmi křehký a může se cokoliv stát. Já doufám, že nezažiju žádnou tady takovou nějakou katastrofu nebo válku. Beru to všechno vlastně na stejném, asi na stejné úrovni. Takže pokud chcete něco, co vás jako hodně dostane, podle mě, a co je hodně napínavé pořád, i když je to depresivní, tak je to velmi napínavý a dobře napsaný thriller, jo, s takovou tou postapokalyptickou tématikou. Takže výborné čtení, napínavé čtení, strhující čtení, ale velmi silné čtení, které má tendenci s člověkem občas jako až tak zahýbat, jako fakt jako po psychické stránce hodně. Hodně, hodně zajímavá kniha, která dokáže se čtenářem vyvolat a opravdu jako udělat hodně věcí. A já teda doporučuji tu knížku Vteřinu poté a zároveň i ty filmy, Den poté a především Vlákna. Ta Vlákna, připravte se, jsou hodně silná, jako když to všechno vidíte, tak je to zase trošku jiné, než když čtete knížku. Oboje je velmi silné, ale ten film zase vyvolává jiné věci, co knížka, řekněme, třeba zase tak nedovede k dokonalosti, když tak řeknu. Takže Vteřinu poté a film Vlákna, i když je to trošku rozdílné, tak velmi silné obojí. Takže doporučuji. Jo? A ty Vlákna, ale připravte se, že já jsem se na to koukala s mamkou a mamka mi pak vynadala, že kvůli mě nebude spát, no. Ale jsem ráda, že jsem ten film viděla, protože člověk opravdu pak začne trošku jinak vnímat celkově ten svět a něco mu přijde úplně jako naprostá banalita. Važme si toho, co máme a prosím, ať to zůstane nějak tak
jak je to teď, nebo třeba ať to jde k lepšímu, ale ať se to nikdy nezvrhne v něco takového, jako je ve vteřinu poté, anebo třeba v tom filmu Vlákna. A jak jsem říkala, myslím si, že je to velmi křehké a nebyl by zas takový velký jako problém, aby jako takhle lidstvo dopadlo. No ale já nechci skončit úplně negativně. Nechci skončit úplně negativně, spíš naopak. Mám velkou radost, upřímnou radost, že jste se na tohle video podívali, i když bylo dlouhé, ale bylo plné knih, které ve mně vyvolaly mnoho emocí. A i když jsem teďka o nich povídala vlastně zpětně s odstupem, tak jsem se k ním vrátila a teď mi v hlavě běží mnoho scén, a těch radostných, tak těch smutných, nebo třeba těch strašlivých, strašidelných, krvavých a všechno tohle dohromady. Takže vám moc děkuju, že jste se na tohle video podívali. Budu moc ráda, když mi napíšete nějaký feedback. Co byly vaše nejlepší knihy roku 2016? Co říkáte na tyhle knížky? Prostě cokoliv vás napadne, napište mi, já si to moc ráda přečtu. A děkuju vám převelice a mnohokrát, že jste se na tohle video podívali a že jste se mnou strávili čas a že jsme takhle společně mohli uzavřít rok 2016 a ukázat se to nejlepší, co mě potkalo. Tak jo, mějte se krásně, budu se na vás těšit zase v dalším videu, opatrujte se a jak už jsem říkala, budu moc ráda za jakýkoliv komentář. Ještě jednou děkuju, mějte se krásně a ahoj!